Tak vás vítáme u dalšího speciálu za něco málo přes 20 odběrů. A bude se o něco soutěžit, ty už pojď. Ano, já budu. A předávám ti slovo do studia. Ano, takže tento zápas Manchester United, Manchester City. Musíš se posunout. Bylo to nějak. Tak, o co se jedná? To sami ještě nevíme, ještě přemýšlím. Tak, bude se soutěžit o tohle, ne? Bude se soutěžit o jednu postavu, heslo určitě nevíte. No přitom, jo. A bude se soutěžit tak tím způsobem, co vám musím napsat do komentářů. Nevím. No ne, To jsme ještě nevymysleli, to jsme nevymysleli je. co To nám máme napište do komentářů. básničku o 20 odběrech. No a tak proč básničku? Napište normálně. Chci výhru @.com. A ten, kdo vám ne. Ten, kdo prostě bude první. Tomu, komu to lajkneme, jako první, no, A jo, víte co, ten kdo napíše nejsrandovnější vtip, status, vtip, to. A status bude stačit, no tak status, co to je status? jak na Facebooku. Napíše, to, my mu to lajkneme a komu lajkneme jako první, dostane první cenu, což je, Tady toto. je to myš, drátovka, je malá, takže pro nějaké ty děti, maličké. Pak, Tady máme za druhou cenu, jako jsme to tady kecali, to je postava na Shake and Fidget, S21, S21.cz, mezera, no, heslo vám taky řeknu, jsem gay.znamenáš.. No, to prostě taky řeknu, to je nějaký ten ještě a ten, kdo vyhraje první cenu, prostě všichni tam napište svoji adresu ještě. adresu a město. Adresu a město a my potom pošleme balík, který nás bude něco málo stát. Ale to nevadí. No, obětujeme. A prostě. Ale ještě taky jedna věc, musíte mít u nás přihlašený odběr, to aby jsme to nedělali jen tak pro srandu. Králíků. Ano, protože třeba bychom neměli to, že a to bylo na piču. Prostě to mám dneska zabrat, slovenský. A ten, kdo bude druhý, Dostane postavu. no, Ten prostě nám ještě napíše Skype, napište tam všichni ještě k tomu Skype, jestli máte, jestli ne, tak si musíte nějak založit. Napiš třeba Facebook, Facebook, ten je to Facebook. a Skype. My si uděláme asi nový, pod názvem nějakým, to ještě nevíme. No, a To vám řekneme v nějakém videu. No to komentujeme, že ano. No a prostě nám to tam musíte napsat, až nám to napíšete, nám to lajkneme a všechno tak. A zapomněli jsme ještě na poslední cenu, což je náramek Havířov. I love you, Havířov. Ne, to není. To třeba pošleme k té myši, dejme tomu. Jo, když prostě tam budou 3 komenty do týdne, jestli tam nebude koment, tak to pošleme prostě jedné té dvě věci, prostě to asi pošleme k myši, když to myši a postavu, necháme k tomu pošleme, nebo si ji necháme. No a podle toho, jestli někdo bude chtít, že je to level 49, má Epic tam je? Jo, je tam fidgetův opasek. Jo. A jinak kdo je nad alespoň level tak 130 nebo tak, prostě nad level 100 na S17, tak Pište Dark Starovi. no, Dark STR, Takže temná hvězda. no. Tomu napište ahoj, zajímám se o tvoje místo, od tebe. Chtěl bych tě mít doma v posteli a máš doma vibrator? Prostě napíšeš, že by si chtěl klidně k nám do cechu, ale musíte být alespoň nad level 100. Můžete vydat 99, že to už jako, no. to už není jako 97. Máme tam hodného vůdce, čím je asi holka, jmenuje se 10, Jojo 10.
Což se divím, jako, že mě hned tak vzal, když jsem tam, ne, nejsem tam nejmenší, lebo jsem tam tak, ale buď aspoň 103. No a i ta 99, je tam nějaká 70, jsem si tak koukala. Trošku to teď blbne, jsem to zamotal. A ne, my to spravíme. Určitě jede, jakože. Jo, asi budeme dávat nefunkční myš. To bychom byli asi fakt kokotu. A nakonec jsme se rozhodli, že on tady David ukáže breakdance. Ne, to jsem, a nahráme kilometry. Je zastavený, ne. Jsme dostali na, myslím, že basketbalovém turnaji. Já jsem ho našel. Našel. Na basketbalovém turnaji. Kradou, ne? No a nevím, kdo tam krade míče. No, ty vole, zase tam něco hojil, to je úplně... Je to fakt devět. A toto je Afíkovo dnešní Soutěž. Co máš? Speciálový díl. Všechno. Lajkujte, odebírejte. Hlavně ten odběr musíte mít předat. Jo, odběr. Chceme dosáhnout 100 odběrů, to je za tu náš sílu. Takže zatím... Čum.